Vážně, tak já budu koukat, jo? Dobře. My to tu máme to jedno, tak si z ní můžeme dát koloběžku. Víš, jak se jezdí na koloběžku, že jo? Když se jednou nohou odrazíš a druhou stojíš na koloběžku. Tak my to budeme stejně, jednou nohou se zkusíme odrazit a tou druhou bude Martyliš to, tak pojď. Tak a nakloníme se dopředu se nakloň trochu. Hezky. Neměla, kdyby si spadla, Nesluší takhle. a nesluší ti to děti. Tak si dělám, jo? To jsem to nedělala, já to už tam měla. Tady dole budu čekat. Dobrý. Držte. Teda, ty si stejný, když to vyradět. Cože dělá, jak se jmenuje? Ne, tím se budu koukat. Tohle je to holka, když je poprvé. Slyšá, tady ale máme dělá komičku, jo? Tak všechny to svět. A neboj se ani to.
No to víš, asi nedivím. Ale pak furt běží, až to máš něco radost. Jsem nevěděla, že by se smála. Jdem tam? Tak, pojďme. Dokšeftujte s dětma. Tak ahoj děti. Ahoj. Tak si dáme náš pozdrav, jo? A pěkně nahlas všichni, ruce nahoru. A jedem. Úžasný jste. A děti, čekáte na medaile určitě, že jo? Ale nejdřív musíme někomu poděkovat. A komu musíme poděkovat? Taky. A nejdřív, kdo se o vás stará? Krásně děkujeme, jo? 3, 2, 1, teď! Bezvadný, děkujeme od učitelkám. Tak, a chcete něco na zub taky? Tak budete mít takovýhle krásný balíčky ve školce pro vás připravené. Každý instruktor si zavolá svoji skupinu a vyhlásí si 3., 2. a 1. místo, jo? Tak. Tak, Eliška a Evička. Rozhodování. 3. místo Jakubové. Pomáhá. Podvojící, to všechno. Tak. Jo, tak ještě. 3, 2, 1, paráda. A další kolo tam tady máme ještě. Vítka. Vítku. Vojto, nech máš medaili. Můj tým, co jsme dělali celý týden spolu, Tomáš. Dobrý. Se ke mně dostaví, pojďte ke mně. Sami. Zatím dám na stranu. To nám to podrží. Dneska si nezávodila, tak Zateskat holkám, jak dobře lyžovali. že se tam vejdou všichni. No, Kristýna. myslíte? Že jsme ještě nikdy nesvědčili. Sebastián, a Laura. Hezky. Já bych sama. Asi byl nejlepší, ne? Co to vydat se? První místo hravé vyhrávání. Tady sem, pojďte se. Aničko, usměv. Válo. 3, 2, 1, Tobiášku. Váli. Počkej, ještě jednou se nám tam vrať. Výborně, Tobíku. 3, 2, 1, paráda. Díky. Tak, a teď provedeme kontrolu. Má každý medaili na kontrolu? Je něco sladkýho? A pozor. Ještě jedna informace, než to celé tady ještě slavnostně ukončí. Až tady to teďka skončí, prosím všechny rodiče i děti, přejít znova ke stanu. Paní učitelka, aby věděli, kdo prchá domů, kdo jede s tím autobusem. A my se tam vezmeme vestičky. Ale teď půjdete všichni k instruktorům a otočíte se na mě. Uděláme společnou postavu. Počkej, a ono tam někde bude. Tak, to je ono. Jdeme sednout. Tak, je ono. No jasně, ta byla hrozně krásná. A teď jste nějakou s hrozným výrazem zvířecím. Udělejte tygra. Tak ty
děti oficiálně. Šťastnou cestu domů, děkujeme za krásný týden a někdy zase ahoj. Tak pojďte za mnou, dětka. Borovička Matyáš! Já černý! Dobrý, tak já ho beru. Čau, jdeme, čau. Teda ona fakt byla dobrá, opravdu, to není švindl. Je tam 3 na tom místě.